OK, ahoj, já zdravím všechny záškoláky a záškoláčky u dalšího videa. Po dlouhé době je to Shake and Fidget, no nevím jestli po dlouhé době Shake and Fidget, ale po dlouhé době video. Nahrávám ho v neděli, takže doufám, že ho i v neděli vydám. Jo, skončila mi hlídka, je vlastně Gold event, nebo jak se tomu říká, a já bych chtěl zkusit seknout tohle hajzla. To bychom měli dát. No, pojď. Tyjo, samý kritiky zatím. Jo, toho dáme, jak nic. Škoda, Epic nepadl, no. Každopádně je to, jak si mohli všimnout, B9, který začal teprve nedávno. Co se týče mé postavy, mám level 22. Mám tady skoro 50 hub, s kterýma čekám, až vlastně budu mít. Až si dropnu konečně album, tak je pak všechny nasázím a pojedu pořádný bomby. Mám tady elík nesmrtelnosti připravený, který jsem zatím nepoužil. Tady, jak můžete vidět, ty staty už nestojí strašně moc, protože jsem do toho dal strašně goldu, a když se podíváme do cechu, máme tady 339 houbiček, spíš já tady mám 339 houbiček a 50 000 zlaťáků, takže já si myslím, že když máme 16 členů, 42% goldu a 46% zkušeností, takže to můžeme konečně vylepšit. Oh yes, to je ono, na 60 a pojď tady ještě. Jo, to je ono. Tu, yes. Tak ještě tady ten. Jo, aha. OK, došly nám hubičky, super. Tak můžeme aspoň vylepšit takhle tohle. Hop, a ještě jednou tak, a je to hotový. Takže super, to bylo hodně rychlý, no, s těma houbama. To hodně rychle šli do hajzlu, čekal jsem, že to zvládne víc, ale tak nevadí. Co se týče toho, takže máme 22 pojem členů, 58% zlatý bonus a 70% zkušeností. Což si myslím, že je celkem luxusní. Když se podívám tady, jsem 9000, PvPčku nedělám, protože mě nebaví a je pěkně trapný a nemám ho rád, takže na ní seru a budu ho dělat, až dropnu album, protože budu potřebovat nějaký ty procenta do něj. Co se týče pozice cechovní, teďka momentálně jsme na 46. místě a co se týče vlastně toho, nejvíc jsem byl na 12. místě. Tady byl kdysi můj cech. Pokud mi nevěříte, můžete se podívat na můj Facebook, určitě tam najdete ještě moji starou fotku, kterou jsem tam dával. Facebook opět máte v popisku tohoto videa jako všechno a tam si to můžete najít, je tam. A mám tam vlastně, kde jsem v top pozici 12, takže jsem si řekl, že když už začal ten svět V9, že prostě každý natáčí V9, protože je to awesome, tak jsem si řekl, že to zkusím taky natočit a udělám si takový video. Spíš jsem něco vylepšil v cechu, vydrtili jsme 3 podzemka, což si myslím, že není špatný. Já si tady nastavím takhle ještě to, OK, super. Tak už budeme 23, jo. Chtěl by to dropnout to album, no, abych si pak mohl utratit konečně ty houby. OK, to by bylo asi všechno. Vím, že to bylo hodně krátký video, ale mám pro vás ještě jednu takovou věc. Z V4, takže já se tam rychle přesunu. OK, tak jsme tady zpátky a já jsem na světě V4 mezinárodní. Co se tak děje, máme tady souboj cechu. Našetřil jsem, za ten Gold Event jsem našetřil 100 000 goldů, takže jsem hodil podzemku a můžeme se na něj podívat. Ještě nevím, jestli jsem to dal nebo ne, ale doufám, že jsem to dal, měl bych to dát, co jsem tak viděl, tak bych to měl dát úplně v pohodě. Měla by mi zbýt třeba ještě půlka HPček, protože už jsem měl 86 a to je první podzemí za 100 000. A řekl jsem si, že by to třeba mohlo být zajímavý, kdybych ho sem přijal, takže já to přestanu ukecávat a jdem na to. Jo. Mám vlastně, nejdřív půjde ten účet a pak půjde ten druhý Hiky Fan a... Co bych ještě řekl k tomu V9, pokud by měl někdo zájem se přidat do našeho cechu, tak mě klidně tam napište.
na V9 a k ní vás pozvu, ale beru od každého, kdo se k nám chce přidat 5 hub, protože jak jste mohli vidět, už jsem tam měl 300 hub a pravidla jsou prostě pro všechny stejný. Protože pak se mě tam hlásí takový lidi, kteří bych chtěl, no. Však to znáte, vy co prostě hrajete, tak určitě znáte, jaký prostě fakt lidi se dají najít a prostě chovají se hnusně a tak dále a tak dále. Tady to vypadá celkem nadějně. Počkat, já můžu jenom přeskočit. Takže já to dám za ten účet. A to nemám, ale ten účet nemá ani elíky. Jako má, ale jenom na damage elíky, jinak nemá žádný elík, protože jsem nesehnal. Lol, ty kráso. A já jsem se bál, tyjo, říkám, dám to, nedám to, doufám, že jo. Tak to je nice. Očumte ty kritiky. Jak šli 3krát po sobě 180 000 bylo. No, tak to hodně dobře. Tyjo, 6000 zkušeností, to je jako jo. A máme bonusy 52% díky našemu podzemí a nájezdu přesně teďka je 6,5 oceánu. No, tak to mě zase zbývá 200 000. Každopádně jsme to dali, jo. A to by bylo asi pro tohoto video všechno, myslím, že 7 minut tak nějak stačí. Pokud by měl někdo na darování 5 houbiček a měl by zájem přidat se do našeho ceku na V9, tak mě tam napište. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, určitě mě to potěší. Nezapomeňte mě sledovat na mojí facebookové stránce, kdybyste cokoliv potřebovali, tak dejte se mě tam a nepište mi vaše dotazy pod videa, protože já je většinou mažu, protože to nechci mít zaspamovaný. A to je asi pro toto video všechno. Doufám, že jste si ho užili, i když bylo tak trošku vohovně a já se vás budu těšit zase příště. Mějte se pěkně a zatím ahoj.